to musí jet! A do háku za předjezdce, Mati! Jo! Vole, když se nepouště! Našo, jeďte, jeďte, to si nenechávej odjet, jeďte! Jak to, že musíš zase... Matěj si to vytne hnedka na začátku. Jo, pozor, tam je i jako vložka, vole, terénní, jo. No, tyjo, do toho měkkýho bláta je to docela nepříjemný. Tam právě poletí mladá hladíková, protože ta váží asi 15 kg. Čekaj na sebe. Jo, čekaj na sebe. Všichni jedou ve stejném rázi. Protože jsou zvyklí z tréninku. Krása. Paráda, Dáša, super, jeď. Výborně, výborně, Vojto. Super, zkus to, zaber, šup.